Ale už to koukám, to je paráda. Dobrý, ale já ještě předtím, než to... předtím, než tady chci něco jako robit, tak bych se rád s váma podíval, nebo bych vám rád ukázal, já vypnu na chvilku muziku, protože to dám na YouTube i. Bych se s váma rád podíval, teďka na Mindconu bylo uveřejněný novinky, které budou v 1.14. A my se teď na to, ono to je kratoučky, takže a my se teď na to společně podíváme. A pak si můžeme k tomu ještě rachejtle mi něco slavíme. Jo. Tell us a little bit about some of the... Tak. What do we got here? Wow, that's so cool. S novým updatem 1.14 by měly přijít nějaký zásadní docela změny. Přibýt nějaký nový věci, včetně trojzubce a nových dungeonů. Měly by tam být vraky lodí, znamená nový dungeony pod vodou. Ten update se jmenuje Aquatic celkově, takže měly by být nový moby, a to delfíni. Meníku, ahoj. That looks so cool. Tak. Takže tohle to je tohle by měli. Se vypni, tak. Tohle to by měly být nějaký nový změny v novém updateu 1.14, protože všichni vědí, že 1.13 bude jenom technická verze, kde nic moc nového nebude. A v 1.14 by měly být tyhle ty nové věci, no. Co ještě tam přidají, nebo to se uvidí. Až vyjde 1.13, tak pak začnou vycházet snapshoty na 1.14 a ty to zase budu třeba točit na YouTube, ty budou nějakým způsobem zajímavý. Takže uvidíme. No, takže máme se asi na co těšit, no. Žádný nový informace k tomu zatím nejsou. Všichni omílají na YouTube jenom vlastně tohle, co bylo na Mindconu, takže uvidíme. Má to, ten update by měl přijít na jaře 2018, takže relativně už brzo, za, já nevím, 4 měsíce, takže 5 možná, no, uvidíme. Uvidíme, no, jako, jak to bude. Takže co si myslím, to bude celkem zajímavý, takže je asi na co se těšit. Tak jo, tak to bude asi všechno k tomuhle, takže... No, to je dobrý. Tak, teď já se tady budu věnovat